Ahoj přátelé, zdravíme všechny diváky a posluchače u dalšího dílu pořadu Luj Coming Out. Tak se ten náš pořad jmenuje, já ani nevím, jestli jsem ti to psal každopádně. Já tady zdravím Tomáše Ruml, říkám to správně. Tomáš Ruml. Ahoj. Asi ho úplně znát nebudete, protože není úplně veřejně známá osobnost. Ne. Možná ho někteří z vás ale sledujete na Instagramu, už tam máš docela dost lidí. Možný. A takový lehký úvod k Tomášovi, tak Tomáš žije s roztroušenou sklerózou, s nemocí, která se nazývá roztroušená skleróza. A nejen na svém Instagramu, nebo hlavně teda na svém Instagramu, ukazuje lidem, jak se s tímto onemocněním dá žít plnohodnotný a fajn, skvělý život. Že to není nic omezujícího. Doufám, že jsem to řekl správně, že jsem to jako nedomotal úplně ten úvod. Je to tak nějak, jak jsem... Super, přesně. Jak to super. Je. Tomáš, já tě moc zdravím, děkuju, že jsi udělal čas a že jsi přijel a že jsi přijal mé pozvání tady do tohoto pořadu, podcastu, videa. Každopádně, já na úvod teda jsem si vytáhl pár informací, jenom aby jsme popsali, protože asi název roztroušená skleróza znají úplně všichni. Ale ne úplně každý si dokáže představit, co se pod tím ukrývá. Já teda tak jako obecně jsem si vytáhl to, že roztroušená skleróza je chronické autoimunitní onemocnění. Já už neumím mluvit. Takže ještě jednou. Že skleróza je chronické autoimunitní onemocnění, při kterém imunitní systém napadá centrální nervovou soustavu, mozek a míchu teda, a ovlivňuje tak schopnost nervových buněk v mozku a míše spolu vzájemně komunikovat. To je taková ta obecná definice roztroušené sklerózy. Co konkrétně se pod tím skrývá, to si ještě řekneme, nebo ty tvý poznatky z té nemoci, to si řekneme dál. Nicméně ještě taková informace možná důležitá. V České republice se počet nemocných odhaduje na nějakých 17 tisíc, takhle aspoň jsem si našel poslední data. A ročně je diagnostikováno kolem 700 nových pacientů každý rok. Takhle nějak průběžně se pohybují data. A ty jsi teda jedním z nich, který ho tahle nemoc potkala a dohnala. Jak je tomu dlouho, když jsi na to přišel? Pět let. A teď se dostáváme k té, nebo aby jsme tu obecnou definici trošku daleko podrobněji rozebrali, tak jaký se u tebe začaly projevovat příznaky, nebo jak jsi vlastně na to přišel, že se něco děje a začal se nějak jako alarmovat, že by se mělo jít na nějaké vyšetření? No, to bylo tak, že já jsem pracoval u jedné nadnárodní společnosti, kde probíhala nějaká menší jakoby šikana z managementu. S tím, že jsem si vlastně myslel, že jsem vystresovaný nebo cokoliv. Jo. Začal jsem hrozně mrkat, takže se mi vlastně nespojovaly obrázky v hlavě. Takže jsem si říkal, jako dobrý, to prostě přejde, jdu na oční, tam prostě nic. V jednoho dne jsem přecházel ulici a vlastně, když jsem šel po tom přechodě, jak jsem mrkal, nespojoval jsem obrázky, tak vlastně místo toho, abych šel rovně, jak jsem šel přímo do auta, tak tu chvíli jsem si řekl, jako, že tak jako ne, tak jsem šel někam to spálený na ambulanci. Tam teda si nejdřív mysleli, že jsem drogově závislej. Potom mě poslali na Karlák, tam mi říkali, že mám epilepsii. Pak jsem chodil na různé vyšetření, pak mi řekli, že jsem mladý, nic mi není dobrý. A za pár dní se mi to stalo znovu. Takže jsem šel už jakoby na hlubší vyšetření. Po hrozně dlouhé době chození po doktorech jsem šel na rezonanci, kde vlastně to je taková jediná věc, kdy nějak jakoby zjistili, že se něco děje, že vlastně najdou nějaký ložiska na mozku. S tím, že mi říkali, že mám rakovinu. Potom mě poslali k nějakému doktorovi, když jsem mu řekl, že jsem gay, tak mi řekl, jo, tak to má ta HIV, tak to musíte na testy. Takže to prostě bylo... Ty jsi vyslechl snad, to není jako ani úsměvný, ale přijde mi to strašně paradoxní, že jsi vyslechl snad všechny nejhorší diagnózy, které člověk si může zažít. Dneska se tomu směju, ale samozřejmě tak... Já vidím právě tvůj úsměv, tak proto jako taky to beru jakoby, takhle jako sportovně, ale tohle jsou snad jako až ten paradox, vlastně kolik těch diagnóz jsi vyslechl než... Jo, tak já jsem to tak nějak dal jako furt trošku sportovně a... Jako pro mě asi nejhorší bylo, když mi vlastně ten prostě starší doktor řekl jen tak, jako já se nepodíval, tak to máte HIV. Já prostě odmala se HIV jako bojím. Jo. Takže z toho jsem byl vyschýzovaný.
A vlastně to bylo nějakých teda 14 dní jsem doma žil s tím, že teda budu mít HIV, protože jsem za 14 dní šel potom do nemocnice na lumbální punkci. Tím zjistil, jestli to je vážně roztroušená skleróza, ale vedle toho ještě mi tam jako měli říct, jako jestli jsem pozitivní nebo negativní. Což jakoby já jsem chodil na testy a pak jsem nějaký jako 3 měsíce nebyl, takže jsem si říkal, že se to projevilo potom. Jo, že už jsem si dělal nějaký jako obrázky v hlavě, samozřejmě stresování a tak, což tomu taky nepomohlo. Takže pak jsem šel teda do nemocnice si lehnul na tu lumbální punkci, což teda před těma 5 lety nebylo nic zábavného. A tam teda naštěstí tady něco zaklepu, HIV to nebylo, pak teda asi měsíc na to dva mě volali, že teda to je autoimunní onemocnění, co jsem říkal, to bylo vlastně den po Vánocích, tak říkám, dobrý, a co to teda znamená? Oni to furt nechtěli říct do telefonu, pořád to tak jako, říkám, no a můžete mi říct, co to znamená? Prostě pan Roml, potkáme se po novém roce, pak si o tom promluvíme, říkám, OK, no. Takže pak mě teda řekli, že roztroušená skleróza, ale nejdřív vlastně tam je problém s tou léčbou, protože oni chtějí šetřit, takže nejdřív dávají kortikoidy. Prostě cpou kortikoidama, jak to jde, kapačky. Jasně. Jo. Takže já potom šel jak přeznámí, doporučení, prostě jiný doktory, jsem se dostal potom k biologické léčbě, což jsem vystřídal už asi nějaký 3. Teďka mám nějakou, která už jsem zabírá, která nějakým způsobem funguje. A takže chodím jednou za půl roku vlastně na kapačky, což je fajn, protože předtím jsem si píchal 3x týdně injekce. Takže jsem prostě chodil a všude jsem měl modřiny, jo, což jako nebylo úplně taky fajn. To jsem fakt vypadal jak feťák. Jasně. A my jsme hnedka rovnou přeskočili trak té léčbě, ale když se ještě vrátím, nebo k tomu se taky dostaneme, nakousl si tu myšlenku té léčby, ale když se ještě vrátím, tak po těch všech jako návštěvách a debatách, kdy jsi zaslechl, že máš ty všechny nejhorší nemoci světa, tak teda pak se dozvěděl, že máš roztroušenou sklerózu. A jaký byl tvůj jako první nějaký, jaká byla tvá první reakce na to, co jsi řekl? Moje první reakce byla, dobrý, není to HIV. Jo, takhle. Takže... Jo, že prostě, ale jako... Ono, když se to potom srovná, co je horší, tak ona vlastně ta roztroušená skleróza je horší než jako HIV, jo. Protože dneska HIV prostě nějakým způsobem... Může člověk omezit úplně... Tak, přesně tak. Že vlastně zastavit, je vlastně na nule, komu nic nedává, nic vlastně se mu nerozšiřuje. Což u té roztroušené skleróze nikdo vlastně neví, jo. Tam každý den může být úplně jiný. Takže... Tam se objevují takzvané ataky, je to ataky, tak? Ataky, přesně tak. To jsou teda chvíle, kdy se ta nemoc projevuje tím největším... To jsou, to je jakoby, že se ta nemoc nějakým způsobem trošku probudí, že vlastně já jsem měl brnění do ruky, pak to vlastně bylo až tak, že jsem vlastně necítil půlku ruky, což vlastně musí trvit než, jako více jak 24 hodin. Takže vlastně jsem se tak jako různě štípal do ruky a říkám, hele, já nic jako necítím. Tak asi jako volám do nemocnice, tak jsem tam zavolal. A je to takový, ještě furt, když se vrátím těm doktorům, je to jako fajn, ale pro ně jsme prostě jenom produkt. Mm-hmm. Jo. Takže tam chodíme, my jsme máme po telefonu kolikrát jako jedna, jak prostě totální blbce, ale jako nakonec prostě tam stejně jdete a necháte si pomoct. Takže tam, jakmile prostě máte nějakou ataku, tak vyšetření, další kortikoidy, jo, nějaký 3 kapačky, takže prostě ono vás tak jako trošku speeduje. A nějakým způsobem to buď to odejde, anebo to někomu může zůstat, což je ta horší věc. Mm-hmm. Jo, že se stane, že někomu to zůstane, že prostě ta ruka třeba bude citlivá, ale už ne tolik. Jo, to se stává s nohama, prostě s jakýmkoliv části těla. Někdo ztratí třeba i zrak. Jo, takže pak se mu třeba vrátí úplně nebo jenom částečně. Mm-hmm. Tam fakt záleží právě. Je to tak jakou část těla to zasáhne a je to spíš jako o štěstí, jako jestli se to vrátí, nebo jestli to prostě zůstane v nějaký míře. No. Jasně. A když teda, nebo tady tyhle ataky, tak ty jsou nepředvídatelné, to prostě se tak, může tak. stát kdykoliv je člověk tomu nějakým způsobem vystaven. Tak, a... to může začít třeba teď a
skončit zítra. Jasně. Jo, že jasně. To není tak, že by, jako když prostě si někdo představí ataku, jako že někdo má epilepsii, začne se tady jako v křečích. Ne, to je spíš, že prostě pociťujete už něco, že třeba začnete kulhat. Mm-hmm. Jo, že prostě nějakou část těla necítíte nebo méně cítíte. A pak vlastně po těch 24 hodinách zjistíte, že to právě je asi ta ataka, protože to furt jako přebývá. Mm-hmm. Teď už jakoby ty informace všechny tak nějak máš, asi víš, co všechno to onemocnění po těch letech jakoby obsahuje, co se může stát a podobně. Nějak už si v tom trošku zběhli, ale ze začátku, nebo alespoň já mám takovou tendenci, že když mě něco začne trápit, nevím, začne mi něco bolet a podobně, začnu googlit, vygooglu si samozřejmě, že zítra nebo ten další den už jako mám pohřeb a nevím, co všechno, že tam většinou člověk najde jenom ty velmi negativní informace. Měl jsi to stejně, že jsi začal hledat takhle informace prostě? Z začátku jsem začal hledat informace, jenom abych jako vlastně já furt myslel, prostě neznalost moje, neznalost lidí, někdo řekne roztroušená skleroza, já si představím prostě sklerozu, že prostě zapomeneš. Člověk zapomíná, stáří si s tím možná trošku spojuje, ale to není pravda, protože já jsem dohledal, že nejvíc se to onemocnění projevuje u lidí ve věku od 20 do 40 let, takže to vlastně tak, úplně tak, se stáří. Ta paměť tam taky hraje roli, ale není to prostě skleróza jako skleróza, je to jiná skleróza. Já to přirovnám k tomu, že vlastně mozek zapomene používat část těla. Mm-hmm. Jo. Z začátku jsem vyhledával ty informace, ale pak vlastně jsem si nějak to úplně, v hlavě se mi to úplně celý přehouplo. Jo. Já jsem dřív řešil jako kraviny. Jo, že prostě přemýšlíte nad kravinama a pak vlastně, když mi řekli, že mám tohle onemocnění, tak nějakýho během půl roku se mi hrozně moc jako změnilo to myšlení. Takže já když to dneska řeknu, tak já jsem třeba, řeknu to blbě, ale že jsem třeba i rád, jakoby, že prostě jsem tu nemoc jako dostal, protože mi to posunulo úplně kam jinam. Samozřejmě teďka jako jsem tak nějak jako v pohodě, samozřejmě lidi končí na vozejku, ležáky, jo, je to různý, ale hrozně moc mě to jako posunulo mentálně. Vlastně teďka každý jakoby přemýšlí nad tím, co bude dělat, že prostě jsou rádi, že jsou zdraví a tak, ale řeší ty kraviny. Ale já prostě si užívám každou sekundu života, nikdy nevíte, co se může stát, já tady můžu vjet na ulici a zjede mi tramvaj. Jo, a vůbec nemusím prostě nic spojeného s roztroušenou sklerózou. Může jít zdravý člověk prostě chytne ho infarkt, z ničeho nic, nebo cokoliv. Jo, takže člověk nikdy neví, co se mu stane. Mm-hmm. Ale tady bych řekl, že u tohohle onemocnění nebo u jakýhokoliv, podle mě, jsou dva typy lidí. Jsou ty, který jim to nějakým způsobem pomůže a jakoby ten život vezme úplně jinak. A nebo jsou ty, když prostě přijdete do nemocnice a vidíte tam ty lidi v těch řadách prostě na vozejku, na belích, jo, a jenom prostě slyšíte, jak se tam jenom stěžujou. Že jich to jako sebere natolik, že prostě tak. Už jako vzdají ten nějaký jako boj a že se vlastně odepíšou, že si tak, řeknou, tam to je onemocnění a konec. Tak, oni tam jenom sedí a stěžujou si navzájem, prostě se tam jako povídají, prostě společně ty ženský se potopí. Hlavně a společně se potápí, přesně tak. A je nějaký recept na to, jak právě tohle neudělat? To je jako jít tou cestou, kterou si šel ty, to znamená, prostě třeba bojovat s tou nemocí a snažit se si fakt jako užívat, protože ta psychika má na to obrovský vliv, že jo? Má to. Ostatně ty jsi říkal, že jsi měl velmi náročnou práci, mm-hmm. Tam se ti to projevilo, často některý výzkumy hovoří o tom, že tahle nemoc se může spustit s nějakým nadbytečným stresem a podobně, takže určitě ta druhá strana, být psychicky v pohodě, je v tomhletom směru. Je to zásadní. Jako psychicky v pohodě, jako v dnešní době těžký. Je těžký, jo, jakoby člověk, já třeba dodnes, já si nemyslím, že jsem třeba jako psychicky v pohodě, nebo tak, ale snažím se prostě žít úplně jinak, jo. Přestal ten mindset, jsem, nebo to nastavení. Tak, přesně to nastavení, myslím. Užívat si prostě, cestovat, neřešit, dělat to, co prostě chceš v momentě, jo, protože žijeme teď a jako nemůžeme plánovat něco až za pár let, nebo až někdy bych chtěl. Ne, to prostě chci teď, tak to prostě chci teď. Jo, že musíš se nějakým způsobem rozhodnout a nastavit si v té hlavě, že prostě opravdu žiješ teď a nikdy nevíš, co se může stát. To je asi to důležité, co mě jakoby naučilo, že vlastně jsem si říkal, jako co, jako nic se neděje.
A pak vlastně najednou boom, něco se děje. A opravdu to je v okamžiku, jo, kdykoliv se může něco, cokoliv stát, takže furt lepší si užívat teď. Pokud si chcete něco koupit, cestovat, jet, jo, tak prostě je nejlepší doba to udělat prostě teď v tu chvíli a ne to prostě odkládat. Jasně. Ale k tomuto myšlení si asi nějakým způsobem musel dospět, nebo si říkal, tak, že to přišlo nejvíc až potom, co se dozvěděl tu diagnozu. Tak. Ale úplně ten první moment, protože samozřejmě oni ti řekli, že tohle onemocnění máš, ty jsi pořád někde pracoval, je to tak v tu dobu? Nebo? Já jsem v tu době byl už asi nějakých 3-4 měsíce na neschopence. Na neschopence, už kvůli těm příznakům, tak, jako co byly předtím. Ale musel si nějak jako fungovat prostě dál, že jo? Prostě musel fungovat. Nějak fungovat a podobně, takže jaký byl úplně ty první dny a kdy vlastně přišlo tady to uvědomění? To přišlo hned nebo to trvalo nějakou hned, dobu? Ne, to trvalo třeba nějaký, trvalo nějakých půl roku. Se mi to tak nějak úplně postupně jako měnilo. Nicméně mi hrozně pomohl vlastně v tu dobu přítel. Což je taky docela zajímavý, protože samozřejmě všichni víme, jak to v naší komunitě funguje. Já jsem vlastně potkal přítele před 5,5 lety. A to si taky myslím, že zároveň vlastně, jakmile jsem se cítil jakoby v bezpečí, tak v tu chvíli se prostě jakoby to tělo se uvolnilo a prostě se to projevilo. Takže my jsme spolu byli 3 měsíce, já jsem najednou odpadnul. A on se mě prostě nechal doma. Jo, což jakoby v dnešní době je taky něco úplně zajímavého, že prostě po 3 měsících někým se vídáte. Ten člověk odpadne zdravotně. A vlastně máte 2 šance. Buď prostě toho člověka pošlete někam prostě za rodinou, já ho skoro neznám. A nebo si ho prostě vezmete pod křídla, což se v tomhle jako případě stalo. Tak to je taky hezký úkaz. Což jako je hezký, přesně tak. Takže já jsem měl to štěstí, že jsem vlastně nemusel řešit to, že vlastně nevím, jste prostě na neschopence, berete nějaký finanční prostě hodnocení malý, že jo, takže před 5 lety ty pronájmy samozřejmě nebyly tak drahý jako dneska, ale pořád musíte řešit to a to a to a do toho tu nemoc. Takže já jsem měl takovej ten duševní klid, že nemusíte jakoby, že nemusím jako řešit nějaký takovýhle věci. Jo, že jsem viděl, že tam jako někdo za mnou stojí. Jo. A proto jakoby si myslím, že jsem měl i ten čas jako přemýšlet a dát si to jako nějakým způsobem dohromady. Mm. A jak na to reagovalo to tvé okolí? Protože samozřejmě jedna velká rána je to pro tebe. Teď tady zmiňuješ přítele, se kterým jste byli teda teprve 3 měsíce. A co rodina a podobně, jak to vnímali tady tohle, že vlastně něco takového? Já si myslím, že to vnímali asi hůř než já. To se často totiž stává, že oni tě ještě vystraší víc, ne? Já jsem poslouchal jeden příběh, abych se trošku jako naladil na ten náš rozhovor a tam teda ten respondent taky zmiňoval, že vlastně on s tím byl víc v pohodě než třeba jeho rodina, kteří říkali, kteří začali před ním plakat, že jako prostě odejde z toho světa, nevím co všechno. Takže jo, teda plakat nezačali, ale jako byli prostě po telefonu a tohle to vystresovaný, jo, takže a jako takový komentáře, takže říkám, jako byli vystresovaný a byli z toho jako víc na dně než já, protože já jsem respektive na dně ani jako nebyl, já jsem byl spíš na dně předtím, než vlastně mi to řekli, že vlastně pro mě se to nějakým způsobem trošku jako uzavřelo, že prostě dobrý, vím jako a teďka na tom můžu začít pracovat, jo. Ale když prostě vám tvrději máte tohle, tamto, tak vlastně vůbec nevíte, na čem jste. Ale vlastně nevíte, jako jestli další den jako se dožijete nebo ne. Když vám řekne, že prostě někdo máte nádor na mozku, tak vlastně jo, tak nevíte, co to vlastně udělá. Představujete si úplně nejhorší scénáře. Už si skoro představujete pohřeb. Jo. Jasně. Takže ta reakce té rodiny byla horší. No. Jakoby dodnes, já si pamatuju, když tenkrát jsme sešli poprvé do toho RS centra, konkrétně v Motole, tak jsem tam šel se ségrou a viděl jsem na, jako na jejím obličeji, že z toho byla opět hotová, protože tam přišli a tam opravdu tenkrát seděl, bylo tam, já nevím, třeba 30-35 lidí a já jsem byl jediný ten, který přišel po svých nohách. Jo, že tam všichni byli obelých na vozejku, takže to bylo takový, že jsem říkal, že kdybych jako byl nějaký trošku ještě více kolabilní, tak se prostě podle mě ještě sesypu z toho, že vlastně vidím jako všechny ty lidi, jak tam jako na tom jsou, jo. Ano. Což jako je taky takový zajímavý, že jakoby ta medicína tvrdí, že vlastně žádný stresy, jo, takový klid.
Ale pak vlastně vás pozval do toho Air Centra a tam jenom všichni vidíte prostě, jak se navozejkuju. Tak to mám taky asi úplně nepřidá. Mě naštěstí, jako já jsem si to nějak jako nabral. Já si z toho, když to řeknu blbě, ještě dělám se na říkám, tak prostě budu na vozejku, no. Prostě mám vejtah, tak dobrý, jdu domů vejtahem. A prostě kam jako pofrčím, říkám, do práce budu rychleji, že při tom z kopce. Jsi takový ukáz prostě mezi těmi Čechy, dělám. Který jsou často velmi negativní, a teď to není jenom ve smyslu těm nemocným, ale obecně jako ve společnosti. A možná, jestli máš na to nějaký recept, protože to se dá uplatit nejenom v rámci tady jako toho, jestli má někdo nějakou nemoc vážnou, chronickou, a nebo jestli prostě celkově v životě je negativní. Dá se to aplikovat úplně na všechno. Dá se to aplikovat na všechno, ale dá se to nějak naučit? Máš na to nějaký recept? Naučit? Nebo s tím se prostě člověk musí narodit tady s tím optimistickým přístupem? Já to mám trošku po tátovi, protože prostě máme černý humor. A táta dělá v nemocnici, takže ten jako vidí tyhle ty případy denně, takže ten to taky nebere. A já jsem jakoby s tím nějakým způsobem vyrůstal. Takže já všechno prostě, co je negativní nebo jakoby černým, tak si to prostě přehodím na ten humor. Že vlastně mám to potom i v té hlavě, vytvoří úplně něco jiného, nadávám tam ty úplně jako jiný obzory. Jo, protože když člověk se začne soustředit na to, jenom na to špatný, tak vlastně si to, a furt věřím to, že prostě si to člověk přivolá. Než to, když to jako problém, budete myslet pozitivně, jo, když prostě, když si zkusíte, jenom já nevím, budete mít špatnou náladu, prostě jdete přes zrcadlo, jste se smát sám sobě a ta nálada se okamžitě jako zvedne. Jo, že prostě to dělá hrozně moc. Takže vtipy a smát se před zrcadlem. A nebo prostě se jenom zasmát. A nebo se jenom zasmát. Přesně tak. A nebo pustit si klidně nějaký něco jenom vtipného, co si prostě můžete si představit něco v hlavě, nebo něco na YouTube, si najdete něco vtipného, začnete se smát. A v tu chvíli vlastně se vám jakoby ta nálada jako přehoupne úplně někam jinam. A už začnete hledat jako ty jiný východiska, než jakoby bejt jenom na tom černém modě. Jasně. Takže asi všechno, co jako by mohlo být špatný, tak si právě překloním do toho černého humoru. A takhle a se ti teda podařilo zabojovat s tím vnímáním té tvé nemoci. Takhle se taky, ti podařilo s tím taky trošku jako zatočit. Jo. A možná i to je jeden z důvodů, proč si dneska tady do našeho, nevím, které to je patro, páté, šesté, bez výtahu, došel hezky jako... Bylo to dlouhý. Ano, bylo to dlouhý a došel po svých. Došel po svých. Ano. Každopádně, zajímá mě, nebo respektive, jak moc tě teda teďkom v tomhle stádiu, kdy je to pět let, si říkal? Pět let, přesně. Tak jak to vypadá teď, nebo jako co všechno vlastně musíš pravidelně absolvovat? My jsme trošku nakousli tu léčbu, že to je v Česku trošku problematické. Já jsem si i dohledal nějakou informaci, že oni prvně teda čekají, dokud se ta nemoc nějak jako plně nerozvine, tak. A teprve potom ti můžou jako začít léčit tou indukční léčbou, říkám biologickou. To správně. Biologickou léčbou. Tak. A že vlastně, ale je tam riziko, že právě tady ti pacienti už je to nějak trvale poznamená, že by se tam mělo překročit k té biologické léčbě hned od začátku. Tak, vlastně, jak jsem říkal, předtím jsem přeskočil, tak vlastně nejdřív mi začali dávat jenom kortikoidy. Jo. Spali do mě kortikoidy, pak jsem doma bral prášky prostě s kortikoidem a... A ty by měli jako zastavit to onemocnění? Nebo... Oni, jakoby, oni přelečejí tu ataku. Je to super, když člověk má ataku, dostane kortikoidy, ale neřeší to samotný přeleč, onemocnění. Ale neřeší to onemocnění. Ono, jakoby, ani ta biolečba samozřejmě neřeší to onemocnění, ale nepomáhá to tomu dlouhodobějšímu kvalitnímu životu. Jde o to, že ta léčba je hrozně, hrozně drahá. Takže ale ono, pojišťovny... musíme říct, že vyléčit zatím nejde, že jo? Úplně jako... Ne, to nejde, tak, to ne. Oni nějakým způsobem se to snaží jakoby jenom oddálit, prodloužit ten, jakoby ten život, ten kvalitní život, jako aby byl co nejdýl. Takže já jsem vlastně z začátku bral... Teďka si nepamatuju, jeden byl Rebif, to byly injekce, co jsem si píchal jako třikrát týdně. Pak to byl Copaxon, to taky jako třikrát týdně. A ani jedna léčba vlastně u mě nezabírala, pořád jsem měl nějaký ataky. Takže potom jsem šel na Ocrevus, což beru ještě dnes. Tam to byl trošku horší proces, protože tam vyloženě si to musí nechat jakoby schválit pojišťovnou, musí mít dostatečný jako důvody, že prostě nejde to jako, že rovnou dají člověku třeba ten Ocrevus, jsou to kapačky jedno za půl roku, jelikož je to opravdu hodně drahý.
Od té doby zase zaklepu, jsem v pohodě na tom okravu, takže to je fajn. Další výhoda je to, že tam nechodím každý 3 měsíce pro ty injekce, teďka tam chodím jenom za půl roku, což je fajn, když prostě máte v plánu někam cestovat nebo cokoliv, tak prostě musíte samozřejmě plánovat dopředu. A když jedete prostě někam do ciziny a máte cestovat s injekčníma stříkačkama, tak na letišti to také není úplně příjemný, který ještě mají být jako v lednici, takže tam prostě cestujete s ledem, jo, takže to je taky vtipný. A takže na ten okravu je to fajn. Mm-hmm. Ale na tom začátku přesně, jak jsi říkal, nechtějí to dávat lidem, který jsou úplně na začátku, který to nemají v tak rozjetém stavu, jelikož to je přesně hrozně moc nákladný, protože jakmile to začneš brát jednou, budeš to do konce života. Takže pojišťovna jako to má velký čísla. Paní doktorka Havardová tady z Karláku se to snaží dávat vlastně všem, hlavně mladým lidem, protože čím dřív, tím líp. Mm-hmm. Jo, tím to vlastně jakoby líp nějakým způsobem, co teda vím, to nějakým způsobem víc jako funguje. Pak zase, jako když přijdeš v 60, že prostě dost rozrošená skleróza, tak kolikrát pojišťovna ani jako jim to nedá, jo? Že prostě řeknou, že jsou to starý. Což je taky docela nusný, ale že peníze prostě, no. To je biznis. Přesně tak. Jenom prostě biznis. To třeba teďka jsem byl vlastně po covidu, a což je taky docela zajímavá historka, že vlastně nemám zatím očkování, měl jsem jít na očkování teďka na konci září, kde jsem teda chytnul ten covid. Ale doktorka vlastně motole mi napsala, že kdybych náhodou chytnul covid, že mám napsat prostě během prvních dnů, že mě pošlou na nějakou kapačku, která mi ten covid jako zastaví ten horší průběh. Mm-hmm. Tak jsem jako nad tím přemýšlel, říkám, jak to, že mě prostě dají kapačku, která mi zastaví horší průběh. Ale prostě tady na to lidi umírají. A nikdo jim to nedá. Tak jsem potom šel na tu kapačku, teďka, jak jsem měl ten covid, tak jsem tam byl asi 3,5 hodiny nebo 4, jak jsem si tam povídal s tou sestřičkou. A ta říkala, že prostě to je hrozně drahý a že to opravdu nechtějí dávat jako normální lidem. Jasný. Což mě přijde takový jako zprostý. Jasný. Takže zase jsme prostě jenom u peněz. Ale každopádně, jak bys hodnotil tu léčbu jakoby tady v Česku, nebo respektive jako, jak se k tobě chovají doktoři, jestli ta dostupnost, tak ty ses nakonec k tomu dostal, takže asi jako můžeš to zmínit pozitivně. Já jsem se tomu dostal, začátek byl trošku těžší, protože jsem do toho zapojil své známý doktory, aby mě dali nějaké doporučení. I napsali paní doktorce Havardové na Karla, která potom jako to finalizovala a poslala to do Motole, že prostě by doporučila biologickou léčbu. Na to teda mi dali, protože mě chtěli nechat na těch kortikoidách. Ta léčba tady je výborná, jo, je to jako dobrý, dá se k tomu dostat, někdy to třeba je složitější, ale dostat se k tomu dá. Mm-hmm. Co se týče těch doktorů třeba, to jsem teďka byl, nebo teďka, nevím, pár měsíců zpátky jsem byl v Dubaji a volal jsem právě do nemocnice a říkám, že jsem měl jako informaci o té kapačce, že kdyby náhodou jsem chytnul prostě třeba v Dubaji covid, tak jako, jak si to mám zachovat, jako jestli mi dají jakoby ten lék sebou, nebo, ale v tu době jsem nevěděl, že to je kapačka. Jo, tam jenom napsali, že prostě něco. A doktorka prostě po telefonu, to si jako myslíte, že se vám pojedu do Dubaje, nebo co, že bych vám tam píchla kapačku. Jo, že prostě kolikrát s váma jako mluví jako prostě trošku jako s blbcem. Ale já chápu, že oni vás tam mají prostě jenom jako na páse. Hmm. Jako kdokoliv prostě jdete do potravin, tak tam prostě dávají rohlíky, tak vy jdete do nemocnice. A tam se vám prostě jedná jako na páse. Pro ně se takový rohlík, že? To je prostě... rohlík. Jo, je to takový jako rohlík, protože pro ně to je fakt jenom, že kolikrát jsou jako trošku i spruzelí. To chápu, že prostě tam jsou lidi. Tak to zažíváme úplně asi všude, že jo? Na úřadech, no, jasně. Nemocnici. Ano. I v tom je obchodě, to, ostatně, tak, když jdu pro ten rohlík. Je to úplně jedno, jestli si jednají s lidma nebo s potravinama, je to úplně stejné. Je pravda, že asi pro nás z lidi je to z toho pohledu zdraví, citlivější, protože do té nemocnice nechodíme tak často tak, jako pro ten rohlík nebo na úřad. Nebo pokud teda možno, samozřejmě, pokud jako nemáme potřebu, ale pro ně je to samozřejmě asi nějakým způsobem tak. Práce. Já to vím právě od toho táty, že prostě pro ně to je jasně. Jako na páse.
No a co teda teď? To znamená 5 let, ze začátku byly tady nějaké boje s tou léčbou, ze začátku kortikoidy, pak si teda nastoupil na biologickou léčbu a já se odkažu zase na to, co máš napsáno na tom Instagramu, live a joyful life with roztroušená skleróza, multiple sclerosis, tak se to říká, že jo, OK. Takže jak žít naplněný a radostný život s roztroušenou sklerózou? Jak to teď probíhá vlastně? Co musíš podstupovat? V čem se musíš třeba omezovat? Já vím, že je doporučený pohyb hodně. Ty s tím asi problém nemáš, že jo? Protože... Chodím cvičit tady vlastně na Vinohrady, tam je Spartan Gym. Uh-huh. Chodím tam na tréninky, což je super, na kruháče. Takže... Povídej, nám tady jenom něco, jo, mi spadl mikrofon. Tady na mě mává kameraman, že mi spadl mikrofon, ale povídej, takže do Spartanu. Do Spartanu chodím, tam chodím na kruháče, což je super, je to něco mezi crossfitem a kruháčem, takže samozřejmě oni doporučují, že by se nemělo úplně přehánět jakoby s váhama. Mělo by se cvičit, takže já se to tam dělám prostě podle sebe, nikdo mě do toho netlačí. A pak samozřejmě jídlo. Dobrý. Pak samozřejmě jídlo, v pohodě. Jídlo u mě hraje velkou roli, protože já prostě mám s jídlem problém. To máme. Protože já prostě rád prasím. Úplně. Jsme dva. Prostě já... Akorát na tobě to není vidět. To říká trošku... přítel, že já jím a on vlastně to přibírá. Jo, prostě... jo, tak já to mám taky, no. Já, mý kamarádi a já přibírám. Já prostě rád jako prasím. A teďka už jsem to opravdu musel zastavit, takže jim prostě krabičky Nutrition Pro. Který... Nějaká vyvážená strava tak, a podobně. Nutriční strava, je to jako výborný, kromě teda těch ryb, ale jinak jako, jo, že tam mám 5x denně prostě jídlo, vůbec hlad nemám, ale vím, že to je prostě nějakým způsobem nutričně vyvážený a zdravější. Jsem se prostě s prvnutím přežíral, jo. Jsem vyloženě prostě, já jsem si kolikrát objednal 2x jídlo denně, prostě český jídlo, do toho polívku, do toho pak ještě večeři, pak jdete do kina, dáte si popcorn do toho kolu, jo, takže já vyloženě, já jsem se opravdu přežíral. Můj život v kostce. Což jsem jako věděl, že jako konkrétně na tohleto nemoc to není úplně jasně, dobrý. Jasně. Takže vždycky, jako když jsem chodil do nemocnice, oni se na tohleto ptají, říkám, jasně, já jim zdravě, jenom, že opak jsem šel, dal jsem si pěkně dlíku a svíčkovou, takže doporučení je jít zdravě a hýbat se. Doporučení je jít zdravě a hýbat se, určitě. Já třeba absolutně nemám rád vaření, já to úplně nesnáším. Přítel má školu vaření, takže to je takový trošku. Další. Jo, já prostě absolutně, já třeba nemám rád, když přijdu domů a smrdí tam jídlo, to hrozně vadí. Takže já nejradši jako to dám prostě jenom rychle ohřát, rychle sníst a vyvětrat, ať to nic nesmrdí. Takže to vaření pro mě není, takže samozřejmě, když jako jsem si musel něco uvařit, tak moje nejoblíbenější jídlo bylo česká prasárna, špagety, kečup. Špagety a kečup, tak to je taková klasika. Taková klasika, lidi jako říkají, že to je hrozně nechutný, ale to je opravdu moje nejoblíbenější jídlo. Pardon. Pořád ti to padá. Pořád mi to padá. Dobrý. Přátelé, já jenom tady opravuju mikrofon. Ti, co to vidí, to asi vidí. Ti, co to jenom poslouchají, tak možná i slyší, jak tam s tím šmrdlám. Takže špagety, tam jsme skončili u špaget. Skončili jsme u špaget, takže mouka prej není dobrá. Jasně, jasně. Takže tady tohle, to jsou takové dvě základní věci, asi pohyb a tohle. A samozřejmě ta třetí, nejdůležitější, což ti asi vůbec teda očividně nedělá problém. Hlava. Udržovat se nějaký jako psychický pohodě. Tak, přesně tak. Dělat si jako radosti a žádný strasti a podobně. Což jako v dnešní době samozřejmě těžký, protože lidi jsou prostě vystresovaný, zrychlený. Zvlášť v covidové době? Přesně tak. Dneska byla další zase nějaká, ještě ani nevím, co vymysleli, ale dneska byl další nějaký meeting, briefing, brainstorming. Už to opravdu nesleduju, já už nevím, co teďka platí, co neplatí. A opět nesnáším to slovo, co si řekl, doba covidová. Doba covidová. To je prostě to řekají úplně všichni. Ale je jako pravda to, že nevím, jestli si z toho všiml, ale lidi začali být víc agresivnější, víc vystresovaný, což jako na druhou stranu, jako proč? Jasný, no. Ale a tak... právě ještě, když se vrátím k tomu na začátek, že jsi říkal, že hrozně moc teďka lidí přibývá s tou roztroušenou sklerózou,
co jsem jakoby slyšel doktory nebo nějaký články, co jsem viděl, tak oni to připisují právě dnešní době, ne covidové, ale dnešní době prostě toho stresu. Jo, práce, stres, lidi prostě žijou třeba jenom prací, jdou prostě domů, pracují, pořád jim ta hlava jede a přesně kdo k tomu má nějaký ty předpoklady, tak se jim prostě ta nemoc může rozjet. A můžete spustit ten stres. No jasně. Akorát těch faktorů je spoustu, no. Jako práce to je jedna věc, pak samozřejmě ty strachy, které tady vyvolávají politici, některé extremistické strany, které ti řeknou, jako všechno ti domů nastěhují a co všechno ti vezmou tak. A podobně. A samozřejmě jako na labilnější osobnosti to nemá úplně dobrý vliv a tím pádem se pak u nich může projevit. Já jsem asi labilní, protože na mě to nemělo dobrý vliv. To jsem tady. Takhle to vůbec nebylo myšleno, myslím, jako ne, obecně. Jako, ale já se z toho jenom dělám srandu. Okay. Jako, se mi líbí, ale mluvíme vlastně o velmi vážným jako tématu, ale pořád se smějeme spolu. Takže ale je to je přesně to, že? To je ten recept, že si prostě ten člověk musí užívat život, protože opravdu, jak jsem říkal, nikdy neví, co se prostě stane. Ano. Jo, tak jsem někdy před měsícem jsem četl, že na konci října tady jako má spadnout velký asteroid, jo. Mm-hmm. Ale nic se neděje, takže jako no, jasný. Opravdu jako nikdy člověk neví, co se stane. Jo, že se prostě člověk bude stresovat už jenom prostě s nemocí, už jenom s prací, s čímkoliv, tak to prostě nemá smysl. Mm-hmm. Jako je to škoda, akorát se tím člověk ubíjí. No a teď tvoje aktuální jediné omezení je to, že občas teda jednou za těch pár měsíců musíš jít na ty kapačky. Tak. Kde ti podají ten lék, jednou za půl roku chodím vlastně na kapačky. 14 dní předtím chodím asi, kde mi odeberou 2 litry krve, podle mě. Tam vždycky jako dělají velký testy právě. Tam prstují asi úplně snad všechno, protože tohle to mi vlastně snižuje imunitu. Takže... Ten lék, přesně tak. Takže já když tam přijdu třeba v ten den na tu kapačku a budu mít opár, tak mi prostě tu kapačku nedají. Že prostě je vidět, že to tělo s něčím bojuje. Jo, takže oni opravdu dělají ty testy úplně na všechno, aby si byli jistý, že mi tu kapačku můžou dát, že mě prostě něco nezhoršuje, nebo mi to neudělá cokoliv, nevím. Jo. Takže jediný co, tak jakoby těch 14 dní předtím jdu na odběr krve velký a pak vlastně na kapačku, kde ležím celý dopoledne, pak domů. Jasný. Ale že by mě potom bylo nějak blbě nebo něco, to ne. Trošku jako unavený, ale jako v pohodě. A jinak teda už teď nějaký jako další projevy, které by se k tomu nějak jako pojily, tak... Jako je tam takový každodenní, že ono mám to samozřejmě, jde, když to řeknám, tak to jde prostě i na mozek, jo, že se každý den prostě zbudíte a ten den je každý den jiný. Jo, že někdy prostě je den jako fakt na nic, a to se prostě do toho musíte tlačit a přesně si v té hlavě musím vytvořit něco jako, aby mě to nabudilo, jo, protože každý den je prostě jiný. No a vy prostě vypadáte normálně, ale uvnitř to s váma prostě jako bojuje, jo. Je to samozřejmě s tou psychikou prostě, se vším jako to je, blně vás třeba nohy, bolí vás ruka, cokoliv. Jo, že to prostě není vidět, ale nějakým způsobem se s tím jako tím člověk jako vevnitř pere. Ale přesně o tom si to nějak jako v té hlavě nastavit, že nějakým způsobem si nabudit. Jo, a to jako převáhnout to někam jinam. Jasný. Ty jsi už říkal, jak moc ti to změnilo život, takže opravdu o, nevím, 360 stupňů se zotočil v tom životě. Určitě, tady s tímhle, jaký jsi byl předtím? Nebyl jsi tak veselý, nebo jako... Ne. Nebyl. Byl jsi víc negativní? Byl jsem negativní. Jako samozřejmě jako negativní jsem třeba i dneska, ale pořád se to snažím dávat úplně někam jinam, jo. Ale dřív jsem byl opravdu negativní, byl jsem jako vystrašený takovej. A hlavně, jak jsem právě předtím pracoval v tom korporátu a byla tam z toho managementu nějaký ten bossing, tak mě to vlastně úplně zrunovalo i sebevědomí. Takže já jsem neměl absolutně žádný sebevědomí. Úplně jako na nulu jsem byl. Takže to mi taky trvalo nějakou dobu si to jakoby vybudovat zpátky. A já jsem vlastně do té doby neměl nějak jako nějaký trvalý vztah nebo tak. Takže já jsem byl jakoby nějak rady jakoby s tím, že prostě budu do konce života prostě sám nikoho najdu dobrý. A pak vlastně přišlo jako všechno najednou, jo. Vlastně přítel, pak vlastně ta nemoc, pak vlastně
takové to uvědomění, že vlastně srovnání si to v té hlavě, jo, že to vlastně všechno může být úplně jinak a je to prostě jenom o tom, jak ten člověk si to jako podle mě, jako udělá. Jasně. Jo. A je něco, co bys vzkázal tomu svému mladšímu já, ještě jako dlouho před tou nemocí, co bys třeba udělal jinak, jestli by ses vyhoraval těm jako různým stresovým situacím, nebo naopak vlastně, co bys prostě vzkázal tomu svému mladšímu já, jestli by to jako stát šlo. Sám za sebou a být si sám sebou jistý. Mm. To je podle mě, když si člověk jakoby stojí sám za sebou, za svýma názorema a je si sám sebou jistý, tak prostě vyhraje. Jasně. Protože pokud ten člověk už si není jistý a přijde kdokoliv a může mít nějaký vliv, tak vás prostě sundá dolů a může ho zrujnovat. Tak, a vy se v tom prostě začnete hrabat. Hmm. Takže to je podle mě takovej návod, jako prostě fakt stát si sám za sebou. Ne ani mít jako vysoký sebevědomí, to vůbec ne, nebo zdravý sebevědomí. Nebejt namyšlený. To ne, no nebejt namyšlený, to je prostě největší. Aby to nikdo nepochopil, že všichni budou chodit. Spousta lidí se jako myslí, že jsem namyšlený, ale já prostě mám se jenom takový blbej v obličej. Ale opravdu to trošku možná vyvažuješ ten smích tím smajlíkem dole na tom tričku. Jo, to když se pořád směješ, tak jako aby to nebylo až tak blbý, tak jsem si tady vzal tričko, ale nevím, to vidět na tu kameru. Bude to tam vidět na tu kameru, bude tam vidět, tak dole má takový jako... No tam svítí, to mě vůbec nenapadlo. No. Takže opravdu stát si jenom sám za sebou. OK. To je takový, podle mě, to je fakt taková ta výhra. No. My jsme na začátku, nebo respektive já jsem říkal na začátku, že taky jsi na tom Instagramu, kde máš už několik tisíc sledujících. Často asi za tebou tam přijdou nějaký dotazy, nebo... Chodí nebo denodenně nějaký dotazy k tomu onemocnění, že tím, že to tam máš otevřeně tak napsáno, tak měl jsi už možnost třeba takhle někomu pomoct, kdo má to onemocnění, nebo co, na co určitě se tě tam ptají vlastně? Většinou píšou lidi, kteří vlastně to okrát zjistili. Mm-hmm. Napíšou mi nějaký příběh, oni vlastně viděli ten můj příběh, co mám vlastně v bio vlastně link, co jsem dělal rozhovor pro, teď nevím, pro co tam bylo, myslím, že to byl blog, teď se nejsem jistý. Pro jedné noviny. Pro něco. Aký nedůležitý noviny. Nebo magazín, nebo co. Nějakou drbárnu určitě. Takže spíš jako mi tam píšou lidi, kteří to právě nějakým způsobem zjistili, nebo teprve jsou v tom procesu zjišťování, že vlastně jim dali takový ten první nástřel, že nejspíš to bude ta roztroušená skleróza. Tady jsem na otázky vlastně, jak to bylo přesně v tom začátku. Takže jako já jim odpovím, jo, že prostě nějaký ty, jako čím, jak jsem to měl já, samozřejmě, že to může mít úplně jinak. Pak vtipný vlastně přítel je Mexičan, takže máme spoustu kamarádů cizinců, takže jak tam mám ten odkaz, tak to jenom v češtině. Samozřejmě tam, jakoby, když to otevřete, jak tam prostě první slovo HIV, že jo. Takže nám chodili jako zprávy z začátku, jako že to mrzí, že mám HIV. Takže prostě vysvětlování toho ne, prostě měli si to do překladače, nemám HIV, něco jiného. Jo, takže to taky jako další věc, já mám taky spoustu cizinců, který tomu článku úplně nerozumějí, ale spoustu lidí si to dávalo do toho překladaču a psalo mi tam i lidi jakoby z ciziny, který s tím třeba začali bojovat taky, že to jakoby dostali. Mm. Jo, takže je fajn jakoby mít takový jako příběh i těch ostatních. A možná i to ti trošku pomáhá třeba jakoby se nějak... Je fajn se podělit jakoby s tím příběhem jakoby těm dalším, že mám takový pocit, že jim můžu říct jako hele, neposer se z toho. Není to prostě nic, čeho by se fakt člověk měl podívat, ale prostě na druhou stranu tě to může úplně jako nakopnout a jít úplně jiným směrem. Jasně. A já jsem slyšel, že dokonce existují v Česku i nějaký komunity tady lidí, kteří mají podobný, vlastně řeší podobný onemocnění. Jo, je tam komunita, dělají různý sportovní akce, jo, různý jako eventy. Já se teda přiznám, já jsem na těch akcích nebyl, jenom jsem jakoby koukal jsem na ně, sledoval jsem je. Ale nebyl jsem na těch akcích. Z toho důvodu, aby tam nebylo moc těch negativních názorů a komentářů. Třeba by bylo moc pozitivní, to nevím. Ale nevím, nemám tam asi ani důvod, jako proč jsem tam nějak mi to nelákalo. Víš, že prostě tak mi to nějak ty jako nelákalo. Ty asi sám za sebe, nebo sám za sebe si uvědomil, že je to v pohodě, nebo respektive v pohodě, že vlastně jdeš dál a podobně. Tady tyhle podpůrné skupiny jsou asi spíš pro ty jedince, kteří se s tím tak nějak jako ptápou a nevědí, jak s tím bojovat. A já nejsem ani zastánce toho, jakoby
že prostě, já nevím, jsou, je gay komunita, takže prostě musí být jenom gay komunita a neberou sebe třeba k tomu žádný heterosexuální lidi, jo. Nebo zase jsou heterosexuální lidi, kteří neberou gay komunitu. A tohle to je podle mě taky komunita, která prostě se potkává jenom s lidma, který mají roztroušenou sklerózu. Mhm, jasně. Což jako, mně přijde takový jako uzavřený. My jsme taky pro rozmanitost. Tady máme heterosexuálního kameramana. Olivera. A psa? Zdravíme ho. A pejska, ano. Kdyby jsme ani nepředstavili na začátku. A já už teda jsem se svými dotazy skončil. Já jsem moc rád, že jsme tomu, nebo do toho přinesli takový jako pozitivní trošku, ačkoliv je to velmi vážný téma, protože každá nemoc je vážný téma. Ale jak se z toho dá udělat tady tohleto pozitivní, jak se to dá vnímat pozitivně, to je, myslím si, velmi důležitý pro každou nemoc. My jsme se sice bavili primárně o roztroušené skleroze, ale zmínili jsme i HIV na začátku, protože ty si možná chvíli myslel, že máš, ale i tohle je velmi vážná nemoc, která taky dneska už se dá velmi kvalitně léčit a ta kvalita těch jako jedinců, nebo kvalita života těch jedinců je na úplně srovnatelné úrovni jako všech ostatních zdravých, ale spousta tak. dalších takových nemocí, které toho člověka asi zasáhnou, ale je důležitý se psychicky nastavit tak, aby byl v pohodě. A určitě. A aby s tím zkrátka dokázal nějak bojovat. Takže jsem rád, že jsme do toho vnesli jako pozitivní, jakoby... Jo, snad jsem nebyl moc pozitivní. Úplně na pohodu. A do toho jsme tady celou dobu měli teda Benji. On se teď protahuje. Nevím, jestli jde vidět na záběru, ale tak jako lehce na mě kýve kameraman. Tak to je tady náš nový Benji. Pojď se ukázat taky. Protože ty taky chováš pejsky, že jo? Jednoho. Teda. Jednoho. Víc ne, teda to bych asi nezvládnul. Ale je to takový člen domácnosti, no. On je to takový moje dítě. Ale asi z tebe tu pozitivitu cítí, protože celou dobu tě leží u nohou a pod tebou. A nebo cítí mýho psa. A nebo cítí pejska, ano. Tak přátelé, já moc teda ještě jednou děkuju, že jsi přijal naše pozvání. Já doufám, děkuju. Že tě ty otázky nezaskočily nějak. Vůbec ne. Tohle byl teda Tomáš Ruml, kdybyste ho chtěli sledovat na Instagramu, tak to tam máš stejně, jak to říkám? Tomáš Ruml. Ano. Tomáš Ruml. Ano. Tak kdybyste chtěli sledovat a třeba se i na něco zeptat, možná někteří z vás se díváte, nevíte si rady s tím, jak se pozitivně nakopnout. Já si myslím, že Tomáš to umí. A to je konec. Takhle bych to ukončil. Já vám děkuju za pozornost, za poslouchání, sledování. Tome, tobě děkuju za čas. Benji, tobě děkuju za společnost. A Oliverkovi děkujeme za kameru, světlo a zvuk. Mějte se krásně a ať se daří.